Tě Péro, zdraví tě Nero a já vás vítám v dalšího videa Minecraft. Dneska zahrajeme minihru s názvem Show With Your Dad. A kdo by tady tuhle hru neznal, tak přesně tahle hra je předělána tedy do Minecraftu, což si myslím, že je opravdu hodně zajímavé. A v téhle hře tady půjde vlastně o to, že se budete muset vlastně vysprchovat se svým tátou. Nevím tedy, jestli znáte tuhle hru jakožto originální, ale je docela zajímavé, že to dokázali předělat i do Minecraftu. A já to nechci nějak zbytečně obkecávat a vydáme se tedy rovnou do toho. Takže zde bychom tady měli asi vybrat, co chceme. Já bych to vzal klasicky tady přes tohle, ovládám tady VASD, jakože Ačko, Dčko, že jo. Tak jo, vezmeme tady tohle. OK, Thomas, Magnum, Richard, Lefty, já bych bral Negry, ale... Jo, beru Negry. Tak jo, what did you can stay here, I'll go ahead, OK. Tak jo, VASD, ready. Leather. Tak jdem na to, scrap, OK. Musím to mě musím rychle dostat za tátou. Rychle jdem za tátou. My dad. Ježiš, já jsem to netrefil. Ty Negře. Půjdu tedy na 5 FPS. Ale jdem za ním. OK, teď jsi dole. Já tě chytím, táto. Jenom mi to odpočítává asi, kolik dostávám bonus. Tak jo, skore 3, high skore 3. OK, takže teda vlastně máme to i na skore, takže uvidíme, kolik dáme asi nejvíc. Tak jo, Thomas a Magnum. Jo, to je dobrý elfík. To je Legolas, ne? OK, takže tohle je Robin Hood, no. Tohle je přesně Robin Hood a budeme, on, jo, to dřiší, to vypadá, jako kdyby držel kouzelnou hůlku v ruce. Tak jo, ready. A jdem na tom. Let's go. Kde je můj táta? Já jsem ten nahoře. Rychle, táto. Ne, já jsem se netrefil, já jsem trefil blbého tátu. Ach jo, OK, tak to se mi nepovedlo. Dobře, takže dali jsme skóre 0. Nevadí, já bych tady mohl zkusit ten datatlon. Did you get a haircut, dad? Son, I got all of them cuts. OK, dobře, táto. Tak jo, počkáme, až teda to, ne, počkej, enter. Šup, táto. OK, ready, nice. Jdem na to. A náš táta je tam ten, asi bych řekl, jo. Tak tohle se nám taky moc nepovedlo, to byla trošku rychlovka. A co ten Dead Divisions? Zkusíme tady tohle, já si proskoušet všechny, no jo, to by pak kdyby posiloval na tom, ty bogo. A jestli to, jo, posiloval, but to stop. Why is the dead day put me in the fitness protection program? OK. Ten pindík, jak mu vysí, ty bogo. Tudu jsem povradně nikdy nehrál originální, ale v Minecraftu si myslím, že to je zajímavé, že vlastně, kdo by si to chtěl zahrát, tak vlastně může, nemusí za to hru platit asi 10 euro, nebo kolik to stojí, to ani nevím. Tak jo, ty jsi můj táta. Tak pojď, táto. Jo, ne, ty seš tenhle. OK. Rychle, tebe musím vzít. Seš můj, dobrý. Teďka už to tady... Ne, já jsem nechtěl, už, dobrý. Teďka se musím proměnit na Negra. Už mi chybí půlka srdíčka, ty vogo. Ne, seš ještě tady tenhle. Pojď, táto, padej. Jo, to by to už padlo trošku rychleji. To bude padat asi rychleji a rychleji, no, tak abych to vůbec nějak stíhal, každopádně. Tak jo, jdem na to. Ty seš který, ty seš tenhle, myslím, že. Ne, ty seš tenhle. Mně přijde, tam některé ani nemáme, ty vogot, některé táty. Tady tohle mi přijde, tam ani nemáme. To tam ani nemáme, no. Nebo máme, ale když to musí tam být ten táta. To bude muset být tady tenhle, protože jiný mi tam, jo, OK. Jako pořád dvě srdíčka, dobrý. Ježiš, rychle musím ho zastihnout. Nice, máme ho. Dobře, super. Tak jo, kolik to máme? 7, 6, 4. Negra. Zajímá mě, jako rychlosti to bude nejvíc padat, no. Uvidíme. Ne, op, tak tebe si vezmu takhle. Ještě si tě vezmu. Tebe taky rovnou, když jsme u toho. A už. Nice. A Negr na scénu. Negr s pindíkem. No musím soustředit, abych to zvládal v pohodě. Ale právě, když to teďka hraju, tak mi, já jsem nechtěně to, jak se zakecal, nevadí. Když to teďka hraju, tak mi popravdě ani nepřijde, jako bych to hrál na Minecraftu. Že mi popravdě přijde, jako bych to hrál to, normálně, jakož to hru. Což je úplně nice, no. Že to nějak mi nepřijde, že bych šel poznat, že to není to, že to je v Minecraftu.
Když jsem tu hru poprvé nějak nehrál, jo, ale i tak mi to přijde úplně nice. Přijde mi to hodně nice, tak jo. Jdem teda za mým tátou. Teďka řekl change, super. Je to hodně dobře propracovaná mapa a hodně se mi líbí. Akorát se tím, že jak už tam je jako to syn, nemáme pindíka, no. Asi byl vykastrován. Asi nemá pindíka, no. Takže počkej, 12, 10, 12. Super. Jo, ty teďka tady padá docela často ty černovlasáčníku. Jo, tak ty jsi už docela přidal teda, ty jsi už nabral obrátky. Ne, jo, nech ti nevzal. Nebo vzal, já nevím. Rychle! Fuj. Ty, já si to, tak to jsem přejel už. Pojď, táto! Ty, už to bere, už to valí jináči speedy. Takže tebe si vezmu. Chci zkusit nějaký rekord. Negr. Tak. Nice, dobrý, další negr. Máme už mám půl srdíčka, musíme zadat bacha. Tak, tebe vezmu. Šup, nigga. Ne. Uf. Tak to jsem dal jen tak, tak. Tak to bylo offos. OK. Tak jo, každopádně další tady padá už tady negr. To už asi jsem si to už je maximálně rychlost, nebo to bude padat ještě rychleji. Nevím, no. Jaké speedy to ještě nabere. Akorát si to musíme udržet. Mě zajímá, jak by to vypadalo, bych to dohrál, jo? Nebo kolik musí být od každého. Jo, chtěl bych to dohrát. Třeba by začalo, kdyby skačilo od každého 20, to by bylo nice. OK, tebe. Ne, rychle. Já to nestihl, já to projel. Skóre 118, já si myslím, že i tak je to nice, že na poprvé jsem dal 118 skóre. Což je hodně dobrý, tak jo, zkusíme teda asi zpátky zase tady to, hledáme teda. Já si mám teďka teda Johnnyho a Robina. Já budu Robin a půjdu za Johnnym. OK, why did the octopus defeat the shark soon? That because it was well armed. OK, to je dobře udělaný octopus. Tak počkáme, až se načte. A let's go za naším tátou. Let's go. Tak co, táto? OK, už jsem to přečetl a jdem teda na to. My jsme Robin a jdeme za tím, za naším fotříkem. A náš táta je tenhle, jo. Ty, on se mi tam nikdy nejde ani trefit prostě. Popravdě, dobrý. Mi tam vždycky úplně blbě jde trefit. Proč na to úplně sliduje, když tak vezmete. Tak. Dobrý, zatím se mi... už zatím se mi daří. Tím to nějak zla... Jo, dobře, tak tady už nastaly i pasti. Můžu to přerazit asi. Super. Jaž, tak to mi slounulo, aha. Jo, jsem o to jakože zakopla, kdyby, dobrý. Jak dlouho budu o to, dobrý, už to skončilo, tak teď jsem až na mále, jsem malem srazil negra. OK, oh shit. Tady pořád je více a více těch překážek. Bo pořád jsou blíž a blíž takhle. Musím se dát bacha, kdybych uklouzl, abych asi spadl, nebo nevím, jak to je, když uklouznete. 43, tak bude 50 bonus. Už se mi daří jakožto, jo, že jsem na poprvé hnedka to pokakal. To už se mi docela daří, už si to dávám. Jo, tak tady už je loužička. OK. My jsem trošku blbě ovládám, no, že on prostě slajduje potom. Jak je to asi mokré ta podlaha prostě, tak on potom jakože jede. Ne! Tak teď jsem měl... Jo, já jsem narazil do negra! Bože! Ale skoro jsem to dal, no. Málem to bylo, tak aspoň 159, takže přes tu stopku jsem dal u každého, takže super. A já jsem si k tomu z tohle dílu asi opravdu ukončil, bude to trošku kratší díl, bylo to především na to, abych vám tuhle mapu teda ukázal přesně v Minecraftu. A taktož bych vám teďka chtěl vlastně napínout, že kdo... A chtěl bych vám tady nabídnout, že vlastně tuhle mapu máte teďka dole v popisku videa a kdo by třeba překonal moje skóre v těch dvou disciplínách a natočil to a zaslal mi vlastně vaše video na
Facebookovou stránku, tak bych se na to podíval a případně bych to na tu Facebookovou stránku sdílnul, pokud byste mě nějak překonali samozřejmě. A teda to by bylo asi z toho dílu opravdu všechno, já už doufám, že jsem tento díl líbil, pokud ano, tak můžete zanechat like, pokud ještě máte odběr, tak se určitě zapomeňte přihlásit, pokud byste chtěli například další díl z celé mapy, tak byste zde mohli dát například 500 likeů a já se budu těšit, takže čaute.